jsem to chtěl zahrát na ten čas. Hele, teď podle mě teď půjdu brutální rush A, takže všichni nejdu, nebo hodně nejdu na stato, jo, na průběh. Bože, nebude. Ale ne, já už mám žádný asi blend, jo. Ty vole, na garáž mi přistál nej. Střed nice. Minus, a garáž. Já jsem ve stříku jako. Bordel jeden, jo. Nemám B. Ty vole, na palmu nejt. Úplně přesně. Hele. Minus nipa. U sochy jsi ho měl. Na garáži a bordel. Minus. Bordel. No minuse. On bude jeden v kuchu. Jdi do okna. Je v oknech? To jsem já, Mekáč. Když tam dufal, tak je v oknech. Na mír. To nevidím. Co no, tam je? Dva jsou tam asi. Lež. Já mám jasný pitáčku. Bacha na, no, bacha na garáž. NE! Dube. Kurva ty. Nice, máš tam plán. Bomba, a zprava. U Mekáče byl. Tady dost blbě, ale že. To dáš, Midias, pojď. Mekáč. Pojď, nice! Nice! Pěkně. Dobře.